Počkej, musíš krysce. Sukačko. Jaký to zvíře. I mě to stojí, a když zaplatí, to se nebolí. A když zaplatí, to se nebolí. A když zaplatí, to se nebolí. Lízáka bylo lepší. No tak zaporodá na pěkku. A přitom by stačilo prcat dumou. Mně to bude hrozně sluší. Jo. To je hrozný tebou chlásat, to je má cenu. Protože tak rychle nažere, já jsem nikdy nebyla. Ty sama tak malý oči. Já nemůžu už nikam dneska jít, ale jsem ještě do té hospody. Pečka, nebo spěň. Tak já byl další. Víš, že jim miloval. Martin Jandoj. Ten jim miloval. Ten jich poslouchal. To není fér. Ty počítáš. Jaj. Já jsem překopanej. Dělo. To zapodal, že jo. Iva. To zapodal okom. Jo. Jo. Michálko. Ano? Když piješ batriáky, chceš já? No, to jsem byl 2 roky starší, že jo? Tady někdo to tu poprvé strkal, jak limonádu. Jo. Hej, já jsem pesovaný. Ale to je dobrý. Dobrý. Jako jsem blondýnák, takže 60, 60, funguje to. Jo, jasný, jo. Když to si dáme na Facebook, tak to nechtěte ty komentáře u toho. To bude, Riko. Já dostane na řeč Šušulinkovi. To je jako, jak jsem se napadla to hlavko. Ako. To já, jo? A jedeme v rytmu diska, pohybujeme. Ale jako, dělej. Nebo cože? Dobrý dárne. No tak. Michalko. Bustudu. Neudělá. Ne, vůbec, jako, že děláme každý den v Třešticích, ale jako úplně pohoda. Já jsem sušená. A ty vlastně líčeš šlizátko, viď? Já jsem zapomněla. Hele, přišla mi SMS-ka! OK, Rubitok spouští exkluzivně pro rádio Stejn, pokud nám pozicího připraveného slova. Proč to dovolení tak zvlášť? Michalka! Kurva, nebuď zabržená! Ne, když tě miluju, tak nejsi zabržená. Ne! Myslím, že bude táto tlustá silnice na Facebooku.
si to kusila. Koukněla ten popelník, jo. To se ti dá, protože tě nechci. Jako docela velký rozdíl, nemyslíš? Mýgrálko, teď musím prorům. Kam jsem dala tu kolu? Do lednici, do mrazačku. Ale ty je hotovej! Bez hovna! Ty prase! No, tak on si bez těch dír ne. Taky paduška. Co já ti udělám? Ale než to ještě podám. Kolik si máš zaděláš? Já jsem zapomněla, že jdu zavřít. To jsem si nedovolila. A stojí. Co to máte ty vole? My? Dávaj. Nebudu dneska. Pojď se tam dát do ledničky, jo. I tuška peče. Ale než to je vždycky jako debil. Jako to peče? Vezme ještě to. Ty si já šápeš do té To hospody. bude. Ty si já šápeš do té hospody. Teď já jo, zase. Budu pít.